Ahoj, vítám tě u další lekce. Společně se krásně protáhneme a nastartujeme na nový den. Já tě poprosím, sedni si do sedu na paty, pokud můžeš, zavři oči a jen se navnímej na svůj dech. Uvolni ramena od uší. Zavnímej, jestli někde v těle cítíš napětí. Tak ho jemně prodýchni. S dalším společným nádechem spojíme prsty nad hlavou, jenom protáhnu pravou, levou stranu. Uvolníme pravou ruku a sedneme si mezi patu a zadek. Nechám tam dlaň a uvolním levou ruku dolů k podložce. Stejně tak ukláním hlavu doleva. Uvolníme ruku. Nádech, propletu prsty. Znovu vytáhnu pravou, levou stranu. Tak jako předtím, levou ruku mezi patu a zadek. Pravou pouštím k zemi, úklon hlavy doprava. Uvolníme ruku. Budeme 5 koleček rameny zad. Společně s dechem klidně uvolním i v hrudníku, zvětším nádech a výdech. A změníme směr na druhou stranu. Jen se přetočím na podložce a opřeme si nohy do prstíku. Posadím se do zádu do pat, zavřu oči, odložím ruce na stehna, jen se zase na chvilku vrátím k dechu. Možná začínáte cítit lehce nekomfort, to je v pořádku. Ještě zkusíme chviličku vydržet, pokud to jde. Spojíme před sebou dlaně, propleteme prsty a pomaličku budeme dělat takovou osmičku v předloktí a v zápěstí. Uvolníme. Půjdeme do kočky, uvolníme nohy. S nádechem jenom pohled vzhůru, otevřu hrudník, výdech pod sebe. Zvedneme se zase do prstíku a zvednu kolena těsně nad zem. Vytahuji ramena od uší, vytáhnu se do lopatek. Pojďte jenom pohoupat koleny ze strany na stranu. Začít vnímat, jak aktivujete střed. Přitáhnu k sobě levou nohu.
Protočím ji pod sebe, protáhnu nohu vpřed, sednu na zadek a s nádechem otevřu hrudník, protáhnu se za sebe do zádu. A výdech povolím. Protáhnu za sebe pravou nožku a půjdu dopředu krok po kručku dlaněma. Odložím se na předloktí a držím dech. Vrátíme se nazpátek. Přitáhnu k sobě nohy a přetáčíme na střed. S nádechem vytáhnu pravou ruku vzhůru. A výdech pokládám levou ruku vzhůru. Vrátím na střed, kolena nad zem. A opět začnu hýbat koleny těsně nad podložku. Přitáhnu k sobě pravou nohu, přetočím pod sebou, protáhnu. A protáhneme za sebe do zádu. A uvolníme. Protáhnu i levou nohu a zase krok po kroku dlaněma až před. Odkládáme na předloktí. Vrátím se k dechu. Pojďme se vrátit nahoru, přitáhnu k sobě nohy a přetáčíme nazpátek. Společně přejdeme do psa hlavou dolů. Vytáhnu nejprve paty od podložky s nádechem, s výdechem protáhnu dolů. Držím dech. Nádech paty od podložky, výdech dolů. A zastavíme. Nádech vytáhnu pravou nohu jemně vzhůru, jenom maličko, s výdechem přitáhnu pod sebe a držím na 4, 3, 2, 1. Protáhnu za sebe, držím v prkně a povolím bez hlavou dolů. To samé na levou stranu. Nohu těsně nad zem. Přitáhnu ji pod sebe. Držím na 5, 4, 3, 2, 1. Protáhnu za sebe. Držím těsně nad zemí. A povolím bez hlavou dolů. S dalším nádechem zvedni nohu trošku víc. Ne ještě úplně. A pod sebe. Ťukneme do pravého a levého lokte. 4, 3, 2 a 1. Zastavím na středu, protáhnu za sebe, držím a uvolním. Vrátím do zpátek, bez hlavou dolů. Levá strana, vytáhni levou nohu trošku víc, přitáhnu pod sebe a ťukám. Levý a pravý loket. 3, 2, 1. Protáhnu za sebe, držím. Uvolním pés hlavou dolů. Uvolníme až do kolen, protáhnu do zádu, do pat. Pomalu obrat a po obratlu jdeme vpřed. Kobra.
Překlopíme nohy na prsty, vytáhnu se nahoru a pés hlavou dolů. Pomalu krůček po krůčku půjdeme dopředu k dlani, uvolním kolena, překlopíme, pokud můžeme, klidně si pokrčte víc kolena a překlopíme dlaně na hřbet ruky a zamáčknu ho do podložky. Teď zasuneme dlaně pod chodidla a jenom nechám pokrčený kolena, uvolním hlavu. Prodýchám. Vytáhneme dlaně a pomaličku obratel po obratlu stoupáš vzhůru. Srovnáme se na začátku podložky s nádechem pohled vzhůru, výdech až dolů. Nádech protáhni nohy, pohled vpřed, výdech uvolni, s nádechem pravá noha vzad, pokrč na koleno. Nádech otevři hrudník, výdech pošli, zadek do zádu, protáhni přední nohu, zůstávej v pozici. Nádech, vracíme vpřed, levá k pravé, zůstaň na kolenou, klesáme dolů, vytáhnu nahoru, pes hlavou nahoru, pes hlavou dolů. Krůček po krůčku pojď vpřed, protáhnu dopředu, pohled vpřed, výdech uvolním. Obratel po obratlu stoupáš vzhůru. Nádech, pohled vzhůru. Výdech, uvolni. Nádech, protáhni nohy, pohled dopředu. A výdech. S nádechem. Levá noha vzad. Uvolním koleno. Otevři hrudník, nádech. Výdech, protáhni. Nohu, zůstávej. S dalším nádechem pojďme vpřed. Pravá k levé. Vytáhnu do prkna. Chaturanga. Pes hlavou nahoru. Pes hlavou dolů. Krok po kroku jdeme dopředu. Nádech, protáhni nohy. Pohled vpřed. Výdech uvolni. Obratel po obratlu. Stoupáš vzhůru. Nádech, pohled vzhůru. Výdech uvolním. Protáhnu nohy, pohled vpřed. Výdech uvolním. Nádech, pravá noha vzad. Zvedáme ruce vzhůru. Zaberu, vytáhnu se nahoru, protáhnu přední nohu a uvolním dolů. Nádech a výdech dolů. Ještě dvakrát vytáhnu a uvolním. Naposled pokládám dlaně dopředu a výdech k přední noze. Přenášíme váhu do levé nohy. Budeme bojovníka 3, ale s oporou, takže se držím vepředu, jenom vytáhnu zadní nohu za sebe.
Ještě chviličku drž. Zadní nohu vyflexuju a půjdem 10 malinkých mytů. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Protáhnu se za zadní nohou. Hop. Levá k pravé. Chaturanga. Nádech. Bez hlavou nahoru. Výdech bez hlavou dolů. S nádechem pohled dopředu. Krok, krok. Protáhni nohy, pohled vpřed. Výdech uvolni, obratel po obratlu, stoupáš vzhůru. Nádech, pohled vzhůru. A výdech uvolni. Protáhnu nohy, pohled vpřed. A výdech uvolníme s nádechem. Levá noha vzad. Zůstáváš. Ruce vzhůru. S nádechem se vytáhni nahoru a výdech uvolni. Nádech a výdech. Ještě jeden nádech vzhůru. Nechám protaženou přední nohu, pokládám dlaně. Předklon přední noze. Vrátím se k dechu. Přenášíme váhu do přední nohy. Bojovník 3. Vyflexujeme zadní nohu a půjdeme 10 hmytů. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vytáhnu se do zádu. Pravá k levé. Chaturanga. Bez hlavou nahoru. Bez hlavou dolů. Zůstáváme 5 nádechů, 5 výdechů tentokrát. Uvolníme kolena do podložky. Puppy pose. Dlaně nechávám před na podložce, zadech nechávám nad koleny, protáhnu. Vracíme se nazpátek, protáhnu do zádu, do pat. A pomalu se zvedneme do psa hlavou dolů. S nádechem jdeme vpřed. Výdech vracíš zpátky. Naposled držím. Přitáhneme k sobě levou nohu. Přetočíme nožku do strany. Protáhnu před sebe. A rovnou otevřu hrudník. Vytahuji se od spodní ruky. Ještě chviličku. A povolím. Tentokrát půjdeme trošku hloubš do předklonu. Uvolním, držím dech.
Pomaličku se vrátíme nazpátek. Přitáhneme k sobě nohy, přetočíme a vrátíme do psa hlavou dolů. Půjdeme vpřed do prkna a zpátky. Ještě 2krát. Držím, přitáhnu k sobě pravou nohu. Přetočím se do strany pod sebe, protáhnu nohu před sebe a vytahuju vzhůru. Odtahuju se od spodní ruky. Vydrž ještě chviličku. A povolím. Jdeme dopředu do předklonu. Vrátím se k dechu. Pojďme se vrátit nahoru, přitáhnu k sobě kolena, jenom se stočím po podložce. Kolena necháváme u bříška a pomaličku si léhneme. Jenom uvolním nohy ze strany do strany. Protáhneme pravou nohu dopředu, levou necháváme u sebe. Chytáme ze zhora křížem, nádech s výdechem přetáčíme. Vracíme pomaličku nazpátek. Přihodíme nohy, přitáhnu k sobě pravou, chytáme se zhora levou křížem, nádech s výdech, přetáčím na druhou stranu. Vracíme pomaličku na střed. Přitáhnu k sobě ještě jednou pravou a levou. Děláme pár kroužků na jednu stranu. A na druhou stranu. Protáhnu dopředu pravou levou nohu. A točíme dlaně vzhůru. A pokud můžeš, dej si ještě chviličku. Čas sám pro sebe. Zavři oči. Začni uvolňovat postupně tělo. Nekoriguj dech. A jen buď.